u nového videa. Oni mě tady vítáme vás u nového videa, tohle video bude vlog tady na ledu. No je to strašně velké. Ale tam už někdo bruslí. Tak, Já už jsem se tady asi 3krát vysekala. V pohodě. ale ono je to strašně hluboké tenhle. Tak, jako, aspoň se ujistíš, že prostě... Ale já jim to chci ukázat. Tady je ta prasklina obří. Počkej, Jana. Je prostě mega divné. Já to radši víc to láká. Ono je to tady strašně. Jenom jestli to vidíte, protože já natáčím dubka při ní. No, natočíme to znovu.